Ty dneska nekoukáš na TikTok? Na TikTok? Ne, hele moc ne, proč to řešíme? Aha, to znamená, že si prošvihnul ty nejnovější challenge. Už jsi praštil učitele? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem, no jako ano, je to můj e-shop, teďka výjimečně si to hodím jako moje sponzorství. Já tam totiž prodávám tady tuhletu knížku, samozřejmě budu prodávat i tvoji knížku, až vyjde, jo, jakože to jak dlouho máš zaplacenou doménu? Kolik let? Jo, docela dlouho, jo. Ale ta důležitá věc je, že to je, pokud chcete s věnováním a s podpisem, stačí to napsat do poznámky, k objednávce, což tam uděláte jednoduše tím, že rozkliknete k poznámce a já tam napíšu prostě cokoliv chcete do 50 znaků, jsem si to omezil, aby náhodou lidi po mně nechtěli nějaký super dlouhý esej. Musíte být kreativní, musíte být kreativní. Aby tam nebo kontrol C, kontrol V, prostě Shakespeareovo dílo. Napíšu diplomku. A jak to si říkal, raději to omezím takhle, takže jestli máte zájem, tak tam můžete jít. A dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme TikTok, ten strašný zákeřný čínský produkt, který prostě akorát kazí děcka a možná za stolik ne, protože to některý jeho oponenti chtěli, aby dělal. Takže, ale ne, tak jako řekněme si upřímně v první řadě, jakože zase klasika. Jako co se týče jakýkoliv sociální sítě, vždycky je co kritizovat a myslím si, že vždycky budeme. I kdyby byl lepší a lepší a lepší, my jenom budeme kritizovat dál, protože to je zdravý. To je náš styl života, to už se nedá vlastně změnit v podstatě. No, hlavně jde o to, že prostě ty firmy by měly furt být jako opatrný. Mm-hmm. Prostě měly by vědět, že tady jsme, že dohlížíme na to, co se děje. Takže my máme moc to změnit. Přesně tak. Ale takže, takže vždycky budeme držkovat. Takže TikTok má mnoho svých problémů. Rozhodně, jako... Tak měli jsme o tom epizody ostatně, takže jako rozhodně má. Nicméně, zajímavá věc, shodou okolností, z nějakého důvodu shodou okolností v době, v loni v říjnu, na konci září, na začátku října, když byla nejvíc sexy a hot kauza Facebook Files, kdy vlastně whistleblowerka Frances Haugen oznamovala ty největší průšvihy zevnitř z Facebooku a Wall Street Journal to publikoval a všichni z toho byli nadšený. Nebo takhle, nadšený v uvozovkách mnozí, zvláště Facebook, tak z nějakého důvodu se se mnohem více objevovaly než normálně, články v různých médiích a taky do jistý míry, no vlastně můžeme říct články v médiích, prostě výstupy, mediální výstupy o tom, jak vlastně ten TikTok není úplně dobrý. A tady to suma sumárum je součástí takového zajímavého problému, který je shrnutý na různých webech, který samozřejmě budou v popisku, včetně teda Washington Postu, který má asi nejdelší rozbor na to téma. A ten se týká toho, že Facebook, on je takovej, že ty lidi ve Facebooku jsou takový slušní a poctiví v tom smyslu, že prostě berou soutěž tím způsobem, že lepší vyhraje. Jo. A nemusíme nutně jako aktivně se podílet na tom, abychom pomlouvali třeba nějakou jinou značku. A v podstatě to, k čemu docházelo, je, že Facebook dlouhodobě spolupracoval s firmou Targeted Victory, jejímž cílem bylo plivat špínu na TikTok skrze řadu reálních domů. Já jsem právě, to je jako teda reálná konspirační teorie. To je realita. Jo, jakože, no to je, ne, tak konspirační teorie, že se dohodli lidi na to. Jo, to je reálná jako, konspirace, no, reálný spiknutí, tak ano. Jo, takže, já si vím, o čem budeš mluvit. Okay. Že jsem o tomhle tom jakože slyšel, ale já myslel, že to je jenom jakože právě, že to se to náhodou dělo, že se to skutečně náhodou dělo v době, kdy ta whistleblowerka o tom mluvila. No. Takže náhodou zrovna tady tohleto přišlo s tím. Ale ono se, takže jako to jak to, ale tyhle ty dvě náhody fakt jako jsou až moc jako u sebe. Jop, právě, oni totiž s tou firmou spolupracovali dlouhodobě a mě vyloženě právě to, co teďkon máme k dispozici, už teda... Jo, už od konce března, tak právě zase whistlebloweri jsou na všech stranách a právě ten Washington Post a řada dalších teď už médií má dispozici hromadu interní komunikace mezi právě Facebookem a lidma z Mety, teda tady v tom případě, a tou firmou, právě která se týkala toho konkrétních cílených kampaní, které měly pošpinit TikTok napříč médiama. A to je dlouhodobá kampaň, kterou vedli, a právě součástí tady toho všeho bylo zvýšení aktivity v bodě, kdy byla kauza Facebook Files, kdy v podstatě se, mimochodem nešlo to jenom proti TikToku, tehdy se zvyšovala aktivita v podstatě proti jakýmkoliv oponentům lomeno jako technologickým společnostem. No. Takže Apple, Google a tak dále, najednou prostě větší kritika, aby se rozmělnila pozornost a Facebook tomu nebyl sám v podstatě a do jistý míry tady to dělal i třeba Zuckerberg v různých svých projevech, kdy v podstatě na jednu stranu jako říkali, jo, jako chápeme, ale hele TikTok, jo, bacha, hele TikTok. A samozřejmě právě TikTok má hromadu problémů, ale včetně třeba i toho problému, jestli jako ty data nejsou zneužívaný Čínou a jako k následně nějaký jako špionáži nebo propagandě a tak dál, což samozřejmě je jako vážný problém. Což ale... jako řekněme si upřímně nejspíš jsou. Jo, jasně, ale obrovské množství tady těch zpráv právě šířila tady ta firma Targeted Victory, která s tím Facebookem dělá už dlouho a prostě jejich cílem je: potřebujete kampaň, my vám ji doručíme. Jaká je?
To si řekněte vy. Můžete jít na jejich web, mimochodem, že si v klidu můžete objednat, akorát budou drahý asi. Oni stáli, myslím, že od roku 2020 je stáli 260 milionů dolarů. Taková drobná investička od toho Facebookčíku, no. Ale když si to můžou dovolit, viď, takže proč ne? A v podstatě, v čem to spočívalo je, no, oni oslovovali skrze zase financování, to je ještě zajímavější. To financování tam ještě probíhalo skrze primárně republikánský různý uskupení, který zase financovali jejich kampaně. Takže vlastně to byla firma, která dlouhodobě, tuším to, abych nekecal Dick Cheney, teď si nejsem jistý, jo, abych to neproházel, ale prostě byli spojení s lidmi, kteří dělali PR-ko a podobné kampaně právě pro některé republikánské politiky, tím pádem měli zkušenosti a věděli, jak tady toho dosáhnout a ty vlastně měli propagovat Facebook jakože ne i tak jako hypovat, že dobrý, ale spíš ukázat, že ostatní špatný. A cílili, vyhledávali vyloženě třeba lokální zpravodaje, lokální média, aby vytvářeli zprávy, kdy oni tam vyloženě citovali, ideálně chceme dosáhnout toho, že TikTok dances to the death nebo tak něco, že prostě chceme dosáhnout virálních titulků, který ukážou, že trendy na TikToku jsou špatný. To byl vyloženě cíl. A vlastně tady tím cílením od spoda, aby vytvořili jako znamení nebo zdání, že po celé Americe se o tom píše, tak chtěli zasáhnout vyloženě, aby to od nich převzali weby jako Fox News a tak dál, a aby ty jejich populární komentátoři to vzali a Což mě právě zaujalo, protože když já jsem o tom slyšel, tak to bylo, že člověk by čekal, že to budou prostě nějaký placený segment. Mm. Jakože, což se dělá prostě v Americe, vyběží, že si může zaplatit nějaký segment, že přineseš produkt, řekneš, tady máme Alchemistr, absolutně úžasný a vypadá to jako běžná zpráva, ale přitom je to prostě placený segment. Jasně. Ale místo toho oni to vyloženě udělali tak, že to posílali jakože e-maily jako mediální agentura. Mm. Hele, tohle je zajímavá zpráva. Mm. A jenom to tak jako střelili tam. Oni v podstatě, ano. A prostě přijde ti e-mail, hele, tohle zajímavá zpráva, samozřejmě makáš na hodně věcech, nebudeš toho ověřovat, jak nějaký idiot, že jo, protože jsi novinář. Takže samozřejmě vezmeš to hnedka, co tam první je, a potom si to uděláš pěkný pětiminutový segment a oni vlastně v podstatě téměř za nic jako docílili toho, protože oni jsou schopni vygenerovat takových zpráv, prostě zabrainstormujou jako na hodinu, vytvoří 10 různých zpráv, pošlou to prostě 500 různým mediálním organizacím a prostě když se stovka chytne, no tak to máš po celé Americe, že jo? Mm-hmm. Jo, v podstatě, no a zároveň to bylo víc smart, že jak cílili na ty menší a tím pádem i levnější, že jo, firmy, tak nemuseli jako to řešit s velkýma firmama, který nebo s mediálníma společnostma, který by třeba byly opatrnější, nebo by jako se ptali, což mimochodem se právě projevilo v tom, že v žádném z těch zveřejněných segmentů, řekněme, nebo článků, nebo reportáží obecně, nebyla ani jednou zmínka o tom, kdo to zadával. Jo. To znamená, že to je spolupráce s jako s Metou, že to je objednaný, nikde. Ani myslím, že to jméno té společnosti jako Targeted Victory nebylo. To znamená, že prostě informace o tom, že hele, do Facebooku se kope, ale co TikTok? Není to cool zpráva? Hrajte si! Ne, ale teďka jakým způsobem, že jo? Protože ono šlo o to, že jedna z těch věcí, která se právě objevila, tak byla o tom, že je to dej facku učiteli, ano, výzva. Ano, slap a teacher challenge. Ano, takže výzva, že prostě, a tohle, že měla být virální výzva na TikToku, ano. Že prostě děcka chodí a fackou svoje učitele. A jako, ne, nebyla, prostě tohle nebyla žádná výzva na TikToku, nic takového neexistovalo, žádná challenge to. Mm-hmm. Ale oni prostě dostali e-mail, tyhle ty menší stanice, a prostě, no, to zní jako něco, co by na TikToku mohlo být, prásk, tak to tam hodili. Což mimochodem, jak jsem i mluvil ohledně těch jako republikánských a že to jde na tohleto. Tohleto jako se může zdát více politický, ale osobně si myslím, že tohle je především kvůli tomu, jakou sociální strukturu budou mít víc konzervativní lidi versus, řekněme, jako liberálnější lidi. Protože konzervativní lidi budou mít víc ty standardní, klasické prostě struktury, včetně chození do kostela, což znamená, že tam je to mnohem víc jako propojený a když to dostaneš mezi tenhle ty lidi, tak to dostaneš mnohonásobně mezi víc lidí. Jakože to, než to, když to prostě hodíš na jinou skupinu lidí, která tolik o takových věcech se nebaví. Což vlastně mimochodem o to souvisí, že jo, i s do jistý míry s tou ideologií, protože, nebo takhle s viděním světa, protože Facebook je americká firma, TikTok je čínská, že jo. No, takže v podstatě tam máš vlastně je tvoje vlastenecká povinnost bránit americkou firmu, když to jako zjednoduším, jo, ale vyloženě to jsou ty úhly, které oni zvolili, že prostě americká firma je tlučená, ale tady to je cizí čínská firma, která zneužívá data, jo. Což zase neznamená, že se to tak neděje, jenom se aktivně využívalo až fabulovalo to nebezpečí, kterým oni to dělali. A ta super věc je, že nejenom, že si vymysleli neexistující challenge, ale oni zároveň hodili na TikTok challenge, které vznikly na Facebooku. To je ultimátní super
takový krok, že jiný challenge, kdy se nějak ničilo vybavení ve třídě nebo co, to to začalo na Facebooku a přesunulo se to na TikTok a pak to bylo takový, hele, jak to je zlý, jsem se nekoukejte, my jsme v pohodě, jsem se nekoukejte, nebo se prostě brali, pak samozřejmě se brali v potaz nějaký starší věci, na které už se nikdo nekoukal, takhle se vyhodili jako problém a bylo. Počkej, jako děti koukají na Facebook, jo, tam může vznikat nějaký challenge. Já si myslím, že někteří byli podstatně starší teda. Jako, a zároveň samozřejmě Facebook se snaží přizpůsobit, že jo, aby užít toho TikToku, to znamená, že on mění svoje služby, aby obstál, což je zároveň mimochodem vidět teďko na změnách nejenom na Facebooku, že ohledně Shorts a tak, ale zároveň na Instagramu, který teďko docela zásadně mění to, co bude propagovat a jako bude mít jako propagovaný styl příspěvku a zdá se, že v tuhletu chvíli bude měnit dosah a typ zobrazování příspěvků na 9.16, na vysoký příspěvky. Právě někteří influenceři jsou z toho teďko trošku vyplesklí, protože celý ten formát, na který teďko jeli, to znamená různý ty karusely a reels na čtvercový obrázek a vysvětlování a tak dál, najednou bude takový, obrázky jsou dobrý, ale my chceme krátký videa, protože ty dneska jedou na krátký videích, my chceme také krátký videa, co, krátký videa? Takže Instagram se tady tím způsobem taky docela mění, no, což je technicky za to, že? To je furt Facebook, prostě furt Meta. Nebo ne, sranda je to, že jestli něco, tak to jako sedí víc nám, že jo, jako No právě, že jako my co děláme tam stejně videa, když tam něco děláme, takový meh. Cool, takže bude mít větší dosah, jo. A ty lidi, co se vytvořili týmy na to, aby dělali ty obrázky a ty, tak ty konce dělají, říkají, tak jo, no, ale my nechcem dělat videa. Takže co budem dělat? No, je to zajímavý, no. No, každopádně, tady to všechno, jako je zajímavý, že teďkon, já vlastně nevím, jaká bude dohra. Protože tam došlo i k takovým věcem, že někteří senátoři se vyložili na základě tady těch vyfabulovaných nebo externě předaných zpráv, pozvali zástupce TikToku jako na grilování do senátu. Myslím jako, ne, že by je pozvali na grilovačku, ale oni byli to grilované. To znamená, že vyloženě to bylo takový, hele, ty děcka tam dělají hrozný věci, co nám na to řeknete? Cože tam dělají? Vlastně najdeme ten hashtag, co tady v podstatě neděje, takže kde jste vzali tu informaci? Což samozřejmě zase krásně neznamená, to je vždycky důležité si uvědomit, že přesně TikTok má hromadu problémů, má svoje vlastní echo chambers a masivní králičí nory a jako ten jeho algoritmus nefunguje úplně optimálně. To hlavně ty radikalizační algoritmy. Jo, ty jsou úžasný, jako tam jsou nejhlubší králičí nory snad ze všech algoritmů, který máme v tuto chvíli dispozici. Takže to je takový zajímavý v tom, že jak ten Facebook vlastně na jednu stranu, a to mimochodem, reakce Andyho Stonea, což je, a teď uvažuji, abych to neřekl, spokesperson, jako že mluvčí Facebooku, tak vyloženě byla, no ale vidíte, jako ve veřejném prostoru se musí jako kritizovat každá firma, že jo? To je špatného na kritice TikToku, ale vy jste si zaplatili firmu, aby ji očerňovala, abyste se vyhli vlastní kritice. Tohle mi vyloženě přijde na úrovni Paroubka, když se vymlouval, že na té party nic nepil. Jo. No, a pane Paroubku, není vám blbé, že prostě v době pandemie jste mezi lidma, ale já jsem nic nepil. Já už alkohol nepil jakou dobu. Okay. Vlastně vůbec ne to není. A bylo, že jako by to fascinovalo to jeho vyjádření, no, takže tam je hrozně zajímavý, jako co z toho teďkon bude, protože taky, co bude teďkon, to jsem hodně zvedavý, z toho Digital Services Act, že jo, Evropské unie, který si má jako posvítit na firmy jako Facebook a podobně, kde jim jako řekne, hele, ukaž algoritmus, prostě nedělej za gorku a dělej něco s dopadem těch algoritmů, takže vzhledem tomu, že ale Facebook zároveň má, jako leje jako jedna z myslím, že šestá firma ve Spojených státech nejvíc leje do lobbingu, to jsou desítky milionů dolarů, co leje do lokálního i zahraničního lobbingu, takže uvidíme, jak silný budou, ale taková krása je, že ne, jako když máš domácí lobbying, dělá se to a máš takovýhle struktury, tak se dělá trochu líp, než když jdeš lobovat do Evropského parlamentu, kde je těch až moc lidí a jenom ty lidi můžou až moc držkovat, tyho hajzle, je to takový nepříjemný, akorát tam se o tom furt mluví, takže. Je to takový jako trochu problém, když máš vlastně dvě strany, že jo, v Americe. A jako pak jdeš do toho do Evropského parlamentu, kde máš vlastně v podstatě asi 7 těch velkých... Těch frakcí, velkých, no. Frakcí, no ale 27 zemí, že jo. Jako no, právě, no. Takže takže to je takový, to jsem hrozně zvědavý, no. Takže taková jako zajímavý příběh, kterou chtěl bych si říct, tady teďkon se zvědaví na nějaký dopad, protože to je konec března, jo, kdy tady to vylezlo. Mě to úplně uniklo, že tady to, že takovýhle expoze vůbec existuje. Možná je to dobrá, možná dobrá práce toho, že se zaměřujeme na jiný problémy. A on je pravda, konec března, dokonce se řešili jiný věci, no. Se trochu jiný věci. A za B taky prostě těch novinek je tolik, že člověk den dva nedává pozor a už to je v propadlišti dějin, no. Takže moje otázka je, co si z toho vlastně vzít teďko? No já jenom jako z toho si můžu vzít, že já na to narazil omylem na TikToku. Jo.
což je samozřejmě kampaň. aby to je celý smír kampaň a celý je to vyfabulovaný a oni spolupracují s Washington Postem. Takže používejte TikTok, to je můj závěr. Ne, ale teda popravdě, když to tak uvažuju, kromě když vezmu jako funkci Messenger, jakože funkci Messenger, kdybych si měl vybrat, jestli jako TikTok nebo Facebook, no tak jako TikTok to rozhodně. To je jako fakt jako platform v podstatě víc. Jakože musel bych teda najít nějaký jiný způsob komunikovat s lidma z větší části, protože to je jako moje hlavní zbraň komunikace. Ale jinak já jsem jako... řekl prostě pište mi na mail, nebo něco takového, jako že to bylo asi efektivní, ale jo no, tak jako Facebook prostě už je hodně, on je prostě hodně jiný v tom, že on začal těžce vydělávat na tom, že pokud máš stránku, nebo jsi tam jako nějaká entita, tak bez prachu nedostaneš ten příspěvek lidem, to je na tom už to je prostě dělaný, že musíš zaplatit tu propagaci, i kdybys měl... To, já nevím, to už je pár let ne, kdy to změnili, že i přesto, že máš 1000 sledujících, 10 000 sledujících, tak musíš zaplatit, aby se k tomu dostalo, jinak mají to v tom filmu Newsfeedu, ty vlastně platíš za místo v Newsfeedu, to je to, co děláš, no. Což ten algoritmus TikToku je mnohem víc random a vystřelující do veřejnosti, když někdy se to taky nepodaří, ono záleží. No to je taky, to je náhodárna. Taky mám pocit, že tam teďka trošku, neříkám, že to je vyloženě shadowban, ale jelikož tam je jako visí Damoklův meč ohledně toho permabanu, tak je zvláštní, že některý videa se dostali na 50-100 000 a teď tam je dva. Říkám, tyjo, zajímavý, jako te. Prostě hol, tak to je, no. To je, je to náš, nezaručený do jistý míry, no. To je náš oblíbený TikTok, hele. Ano. No, ale proč to řešíme? Jsou to všechno hajzlové, Martine. Všechno. Všechno jsou to hajzlové. Ale to, co... Bacha na ně. Kdo nejsou hajzlové, ano. Jsou samozřejmě ilumináti, kteří podporují naši úžasnou tvorbu a my jim děkujeme. Ano. A těmi jsou Jess, Krysopes, Tomáš, Avra, Fakta, Viděsí, Chorgok... Hele, můžeme se dohodnout, lidi, ještě na jedné věci. Možná tady to už je docela overkill. Jako já nemám problém s Mamungou Borokuntuniou, nemám problém s chemickýma sloučeninama, ale možná Chargo, Gago, Gman, Chaug, Gago, Chaugbu, Naguk, Ngaumak. Není úplně optimální, děkujeme mu. 15 znaků. Co, to je 40 znaků, ne? Ne, já mluvím o tom. Jo, že dáme nějaký limit, jo, dáme nějaký limit, protože jako já obdivuju vaši kreativitu, super, ale občas je to fakt, jako některé věci už se jen tak naučit nedají a jsou lehce otravný, ale díky moc samozřejmě. A dále samozřejmě Tomáš Vlk, Silotor, prostě Arestvok, do 3600 na Dekametyl, do Dekametyl 160 by cyklo do Dekan, tak Jiřík Prochy, ten tady není, mám koukou podnout, Duně Znika, Čin, Igor Trhač, Michal Pekar, Věra Křičková, Lukáš, Arjur, John, Tejšen, 05, Maxo, Lodě, Mejtři, Tega, Grokal, můj anime kanál, Blue, Shiny, Shadow, Batizar, Lucian Chrastina, jsem Milito, Petr Hála, Pete Mary, Petr, pan Grevant, Jakub Balarin, Jan Radovský, Michalov, Jakub Fuka, Bizbaby, Jan Kolín, Kargosnos, Eliška Přemyslov na podcastovým LPRD a Šimon Matejs. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Chargoch, krak, krak.